Ahoj, tygři jsou zase na cestě. Podíváme se, jak vypadá český soběstačný dům vevnitř. Jak jste viděli v předchozím videu, naše návštěva probíhala začátkem prosince, kdy fotovoltaická elektrárna vyrábí nejméně energie. Český soběstačný dům je ovšem ostrovní a nemá připojení do distribučního systému elektrické energie. Tady máme krásný výhled, který teďka je úplně bílej a ještě navíc mlha. A koukáme se na to z takovýhle krásných velikánských oken. Hlavní stůl, kde se vejde kolik? 8 lidí. Tak, tady máme hlavní aktéry, kteří si to užívají úplně nejvíc u těch kamínek. Kamínka hezky to topí a vytopí celý dům v podstatě. Hlavní a vedlejší flákací plocha, kde se takhle krásně dá vegetit. V hlavní místnosti je potom trouba s mikrovlnkou, myčka, dřez s vodou, no, prkínko, nože, to je hlavní zdroj potravy, kávovar, varná deska a potom tady je taková potravinová rezerva. Schodby máme, schody nahoru do ložnic, pak je záchod. V technické místnosti je největší nádoba na teplou vodu, která se nahřívá v zimě z peletkového kotle. Když je do sluníčka, tak samozřejmě z fotovoltaiky. Pak je tady kotel na pelety, který, když bychom nechtěli zatápět v kamrech, nám udělá pěkný teplíčko a teplou vodu. Tlaková nádoba na vodu. A rozvodová skříň, kde je všechna elektronika, která souvisí s fotovoltaikou a s bateriema. Nahoře jsou přívody z fotovoltaiky a jističe na nějaký vypnutí nouzový. Vpravo tady ty tři moduly jsou transformátory z napětí z fotovoltaiky. Pod tím jsou tři měniče, dva z toho jsou na středivý proud a ten velký má asi 15 000 W, ten teďka v zimě je vypnutý z důvodu jeho větší vlastní spotřeby. Jezdí se na ten záložní měnič, který má 5000 W a stačí, když teda svítí sluníčko, v pohodě na vaření, praní, pračky, myčky. Nedá se úplně všechny spotřebiče zapnout najednou, ale dá se to v pohodě nějakým způsobem prostřídat. Horší je, když baterie klesne pod 30%, tak se automaticky vypne, aby se baterie úplně nevyplácala. A pak teda nefungují myčka, pračka, většina zásuvek, ale pořád se dá svítit a kotel na pelety samozřejmě běží dál. Úplně vzadu je malej DC měnič, který zajistí osvětlení pro případ, že ta baterie je vybitá. Tak tady dole máme baterii, technologie LiFePO, čili je bezpečná, nehoří, nevybuchuje, není nějakým způsobem toxická, má velmi velkou životnost. Prý až 50 let, možná i víc. Pak je tady čerpadlo na vodu, na pití a na splachování, záchod na splachování. Když je úplně nejhorší počasí a dojde v baterkách energie pod 30% nabití baterií, tak nefungují zásuvky pro nabíjení mobilu a hlavně nefunguje čerpadlo na tu teplou vodu zatím. V budoucnu se plánuje nějaký úsporný čerpadlo, který bude možný používat, i když ta baterie je pod 30%, což je docela důležitý, protože ta pitná voda je přece jenom potřeba nejvíc. Tak tady jsou ještě filtry na dešťovou vodu, spousta krásných vybavení, zásoba peletek, nějaký čistící prostředky, lyže. Tak. Tady je informační panel, kde vidíme, kolik je výroba z solárních panelů vpravo dole. Teď se vyrábí 200 W. Už je 3 hodiny odpoledne, je 4. prosince, nejhorší období
pro fotovoltaiku, přesto vyrábíme teďka 200 W. V poledne, když bylo přece jenom trošku světlejší, tak se vyrábělo až 1000 W, což na zimu je skvělý. Máme 37% baterie a když v domě je všechno vypnuto, tak bazální spotřeba toho domu je asi 150 W. Takže teďka pořád ještě nabíjíme baterii, i když velmi pomalu. Dole je tedy obývák a technická místnost a podíváme se nahoru. Je tu uklidová technika a sušák na prádlo. Také je tu koupelna, která je plně vybavená. Je tady pračka. Umyvadlo, sprchovej kouteček. Velmi pohodlné. Ložnice jsou dvě a jsou hezky zařízené. V každé se vyspí 4 osoby. Český soběstačný dům se nám moc líbil. V ostrovním domě, který nemá přípojku elektrické energie, se dá bez problémů a pohodlně žít i v zimě. Některé dny, kdy je opravdu špatné počasí, je potřeba omezit provoz náročných spotřebičů, ale obvykle je zase druhý den hezky. Děkujeme, že jste se dívali až sem. Pokud se vám naše video líbilo, tak prosím dejte like, odebírat a můžete ho i sdílet.